kvalitní vyrovnaný utkání, do kterého vstoupila Dukla líp, zaslouženě šla do vedení 2-0. Nám strašně pomohlo, že jsme střelili hned kontaktní gól na 2-1. Druhou třetinu si myslím, že jsme byli lepším týmem, vyrovnali jsme na 2-2. Ve třetí třetině to bylo znova vyrovnaný a Dukla využila svou šanci a zaslouženě pak vyhrála. Tak já si myslím, že my dneska musíme hráčům poděkovat, protože ukázali větší vůli po vítězství jak soupeř a proto zůstali 3 body doma a krom výpadku ve druhé třetině si myslím, že jsme měli utkání pod kontrolou a zaslouženě jsme vyhráli. Takže zhoda v hodnocení. Poprosím novináře na dotazy. Se ptám pana Zemana, mluvím se o výpadku ve druhé třetině, myslíte, že to bylo pod vlivem toho rychlého snižujícího gólu 2-1? Tak my jsme dali na 2-0, na 2-0 a v zápětí v to střídání další jsme inkasovali kontaktní gól, který takového soupeře, jakým Kladno je, nakoplo a říkám, to byl hrozně lacinej gól a druhý gól jsme jim de facto darovali to samý, že jsme nehráli tak, jak jsme si řekli, to oslabení a soupeř to dokázal využít a naštěstí, jak se říká, za stavu 2-2 jsme se zmobilizovali a byli jsme to migrem, odskočil soupeři. Děkuji.